jeho poloha jedniček třídy A pro tance standardní a uděláme vám slavnostní nástup. Takže abyste s tím počítali a připravili se. Ale teď už třída B napije ten nejlepší taneční párou a začneme místem pátým, které obsadil pár číslo 68, Michal Čech, Natália Hubíková, Dance, Unidance, Bratislava, Slovensko. Takže slovenský taneční pás číslo 68 na místě pátém, kde přichází Peněna Kytičková a stačila Ivana Pajprová za odměny závodek dnešního mistrovství Čech 2017 s datem 16. září 2017. Pojďme na místo čtvrté a to získává pár číslo 59, Richard Kupka, Lucie Malá, CDSP, tak pan Hrbice. Ne, dobrý. Takže po zrazení těch míst 5. a 4. se hradují ti, kteří zůstali, protože to znamená, že jsou to odmístění na příčkách píše. A samozřejmě naše vyhlašování bude pokračovat bronzovou medailí, tedy místem třetím. A to získává pár číslo 60. Filip Kořín, Barbora Kuská, Zvedenský. Takže to je místo třetí bronzová medaile pro Filipa Hlátoru. Opět připomínám ho Koukanovsky jako cena z dnešního mistrovství od společnosti Rehob, která fotografuje v našem fotopoutku, kde se můžete nechat vyfotit. No a je to místo druhé a pár na druhém místě má jako druhou číslici jedničku. Prvé hezky napíná, protože oni se liší tou prvou, samozřejmě to všichni tušíte a prvé číslo je 4. 41. Robert Kulkava, Mariana Rexlerová, taneční škola NES. Takže Robert a Mariana z druhé medaile stříbrná opět s rukou našich předávajících diplom. V tomto případě stříbrná medaile, ukázka a pro partnerku Květina. No a zní papá pro vítěze. Vítězem ve třídě B pro tance standardní se stal pár číslo 61. Jakub Pozdíšek, Ester Dostálová, taneční klub Olymp Olomouc. Takže to je vítězný taneční pár, který získává také titul mistra Čech 2017, to znamená rukou dostávají dva diplomy, jeden s prvním místem a druhý diplom právě s tím mistrem Čech 2017 jako ocenění pro vítězný český pár z této soutěže. No, příležitost všichni.